Deixa eu arrumar meus painéis. Pohode, ty môj, to aspoň vám dám free report, kokote. Kamát, ty ako hraješ bez pátek, nebo co, ty kokot? Tady je 3000 válka, mám toho baráku a ty stají farmíš, kámo. Vypadá, že jo, jako. Ty piče, no. O, já tě nevidím, utíkej, utíkej, nevidím tě, nevidím, nevidím. Co? 70? Já jsem switchoval na pickaxe, jsem si myslel, že je dead, kurva. Mně přijde, že to je Fortnite pravidlo. Že prostě když někdo... Že když někdo prostě stojí na místě a ty ho chceš vybímovat, tak ho nikdy nevybímuješ. Přísám bohu prostě. Teda, ty si čekáš, že ho vybímuješ, tak ho trefíš jednou, dvakrát. Hazard. Cirkus pojebaný. A takovýhle trosky legend, nevím, proč ani hraju arény, kámo. To je hodně chytrý, no, brát auto, kámo, když dosá tady je pet. Můžu na něho skočit, teda, prosím. Na body, no jenomže jestli ten týpek nemá čempák, já bych ho ani neměl chytnout do hry prostě. Takže ta hra je vymrdaná, no. Tohle nemůžu střelit do hlavy, to by bylo tak free snipe, bohužel nemůžu. Ne! Snipe, bohužel má aliena pojebaný, no. Jsme v zóně, aha. Aha, nice, perfa. Čej, já když jsem se to ostrom, jak jsem na sebe dal podlahu. Děkuju. Děkuju. Trvalo to jenom 12 hodin. Kamu do píče, 10 kg a že je 12 lidí? Jebe, ne? Oh, to kolik měl, kurva? Já jsem se ho všiml pozdě. Neotravuj, co mi dál? A vlastně on mě dal za 100, že on mě dal hitárkem. Ježiš, on může, on mohl být dead. Kdyby mě nedal hit, tak je dead. Kde je to? Tady? Jak? Jak? Jak jsem tam snad dal zeď? Nějaký kokot s minusovým pingem. Ok, let's go, man. Popping off. This is my...
this is my game. This game. Nevím, drž si píčo, nemůžu na to pustit, kámo, na to se odpojení. Kámo, dobrý, ježiš, tohle metro, didi, já nás. Potřebuji dát vampa. Potřebuji dát vampa, ne za 40, oni dá hit skrz zeď, kámo. This game got me into the lobby, možná tak ty kokos. To s tím dětskem pospíčeným. Že má ještě bazuku. Nepušuj, ne. Kámo, proč bys tohle dělal? Hrajeme si jako na vojáky, ty koko, nebo hraju PUBG, píčo, že týpek se tam běží za kopec, já nevím, kámo. Týpek se běží schovat za kopec, prostě. No jako, já jsem prohrál tuhle hru. Jestli se dostanu do top 2 a bude žít ten týpek, jak jsem prohrál. Můžu rotatela, to je. Kámo, můžeš mě říct, co dělá ten týpek za mnou, s tou bazukou. Já jsem myslel, že má průměrný IQ, ale jako... Podle toho, co dělá, tak asi nemá. To je píč, já tohle hru nevyhrám. Kamo, jestli tenhle týpek doběhne do zóny, těch 50 metrů, tak už leží, nevím, co tady hraje za hráče. To nemá mít čan... On padne. A já nemám pet, protože jsem ho vejsnul na démony v hlavě, mitro, ty kokot, banabín, tady ten týpek. Tak to je v píči, kámo. Tady ten týpek je decent, tenhle bude taky decent. A ten má ještě bazu. To doufám, nejdeš podkopat, když dosadně to stojí na tvojí bejsce. Prosím, to nedělej. Kámo, stojí mě to na tvojí bejsce. Dosad to během sekundy connectnu, prosím, nedělej kokotiny. No, co teď? Jakoby já bych tam tím týpkem, tak běžím na ten pet. Ale já jsem dead, jakoby. Ježiš, tam měla být hlava, kámo. Já nevím, leží mě, řekni, že ty pode mnou máš pet, nebo jak to. Nechápu momentálně, proč ten týpek mě ničí můj tarp, když mě může tarpovat, ale tak... Dejme tomu, že hrajeme arény. No, může dát, kokot. Co mi dál? Ještě mi řekni, že já budu v sandviči. Mě vidíš! Já se nedostal na ten pet. Kam se tohle zahru? Jestli vyhrál jsem nejlepší hráč, přísám bohu. Ty pičo, víc cringe, víc cringe, víc cringe, ty pičo. Samozřejmě, že Mitrovo nový má 5 kilů, zasraná smrtka malá. Pičo, na ledě, prosím, ať důzna. Najděte mi ho tracker někdo. Mě dojde matro, protože mě prostě grife týpek, který může rozhovat mojím tarpem, je mi to prostě nejvící hráč v Solorana. Tak ho puští, kamšek, máš dostal bandáž, bazuku a zlatý spas! Děláš si ze mě píčo? Skvěle mě zabil. Tak, kde nejčí ta bazuka, tak je to. Ty
piča. 5 killů, kámo, na GG, našla nic, bohužel, nejlepší hráče.